Ahoj holky, teď tady mám pro vás jedno větší balení a jsou to dámské svetry výběrové, takže pěkná kvalita, hezký moderní kousky, pojďme se na ně podívat. Může se tam objevit i kardigan, jo, takže kdo chce takový ty lepší kousky pro náročnější zákaznice, tak ty jsou v tomto balíku. Je toho přibližně 20 kg, já to ještě převážím a cenu vám dopíšu. Teď svetry jsou hodně prodávaný, takže většinou hned mizí a tyhle ty výběrovky, kardigan dlouhé holky, tyhle výběrovky jsou hned pryč a je jich teď málo. To tady tak trošku popadalo, jsem si to pro vás připravila. A ten je krásný. Tak já se teď holky tady vohnu, protože mi to všechno spadlo. Tak, jo, tohle je takovej kardigan taky, chlupatý. Holky, tenhle je krásný rolák. Moc hezký svetry. Jsou tam jak vlastně ty hodně teplý, tak ty méně teplý, takže si to můžete podělit se, nebo prodejci samozřejmě si to navěsí. Zákazníci si vyberou. Může se okrajové holky stát, že se tam objeví pánský kousek, ale to spíše okrajově. Jo, takže tyhle takovýhle krásný kousky. Tohle zase kardigan. Takovýhle krásný, teplej, dlouhý. Zase kardigan. Takovýhle fialkový, pěkný. Ještě si vezmeme třeba tady. Takový roláček svetrový, slabší. Krásná růžová. Tak ještě spousta máte potom jako překvapení, co jsem vám neukázala. Takže komu se balík bude líbit, pište beru a já vám do popisu doplním váhu a cenu. Jo? Tak ahoj.